Přeji vám dobrý večer, vážení diváci. Dnes máme středu s datem 14. března a tady v televizním studiu Saska je vše připraveno k pravidelnému losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Přeji vám hodně štěstí. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 74. 4. 46. 26. 75. 56. 14, 9, 72, 27, 47, 78, 15, 40, 11, 58, 8, 63, 50, a 48. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 4, 5, 1, 4, 9 a 7. Ve hře Šťastných 10 byla tažena tato čísla. 4, 8, 9, 11, 14, 15, 26, 27, 40, 46, 47, 48, 50, 56, 58, 63, 72, královské číslo 74, 75 a 78. Šance milion 451, 497. Vážení diváci, dnešní losování končí. Já blahopřeji všem výhercům a věřte, že i vaše sny se mohou splnit.